Pusta. A to se nedá. Jaj, tak to je trapný. Ty vole. To je strašný. Ej ty vole, já to vážně nevylezu. To nedá. To mě poser. To křuplo. Ty vole. To nedá prostě, to je úplně blbý. On takhle na druhou. Tady mi kalhotí, ale. No vidíš. Co teď? To nedá. Já to... No jsi tam. Já to jsem na to vystavit. Ty vole, co to je zase? Ty vole. Jo, jsem dobrá, jsem tady. To křuplo. Nekřupne. Dobře. Ne, nenatáčej to. Tak zamávej.